Když hrál Jaromír Jágr naposledy na Spartě, bylo to utkání v té poslední výlukové sezóně, přišlo sem 13 536 diváků. Dnes Pavel Hodek a Štěpán Souček budou řídit zápas, který zatím přilákal do spartanské haly přes 9200 diváků. Takže zatím opravdu velký rozdíl oproti tomu zápasu, který tehdy Jaromír Jágr rozjel krásnou individuální akcí a gólem, který dal tehdy Petru Břízovi. Zdeněk Vojta tedy neprovedl v sestavě oproti úspěšnému pátečnímu zápasu proti Vítkovicím, kdy rytíři dosáhli svého prvního vítězství, žádné změny. Ostatně totéž by platilo i pro Spartu, ale je tu jedno velké ale. Richard Žemlička přišel už o druhého klíčového obránce. Po Angelu Krstevovi se dost vážně zranil také Jan Hanzlík, vlastně nejvěrnější Spartan, pokud jde o sezóny strávené v kuse v dresu s velkým S na prsou. No a je skoro tady 9,5 tisíce, takže ještě jednou, Spartani jste tady! Takže Jaromír Jágr je připraven v té zahajovací pětce na pravém křídle Plekancovy formace, která v tom pátečním zápase proti Vítkovicím zařídila 2 góly, i když to rozdělení bodů nebylo tak jasně dané, protože Jaromír Jágr přihrával na druhý gól Marku Hovorkovi přesilovce, zatímco další branka padla v oslabení, kdy Tomáš Plekanec po krásné individuální akci přihrával Jiřímu Tlustému. To byl klíčový moment, kdy Kladno odskočilo na 3-0. Jágr přihrává před branku, Tlustý, Marek Černošek a první Švarcův zákrok. Elitní kladenská formace hned dokázala dostat Brošův útok pod tlak. Mimochodem Michal Broš, pokud dnes bude bodovat, tak se dočká jubilejního 500. bodu v nejvyšší české soutěži. Hajlem. Už naskočil útok Jaroslava Hlinky, který byl jednoznačně nejproduktivnější v tom pátečním zápase v Chomutově. Tam ale Sparta inkasovalo 7 gólů, což bylo nejvíc od loňského zápasu, kdy Spartané dostali 8gólový nářez v Pardubicích. Ve druhé kladenské formaci je i 2gólový střelec v přesilovkách, zatím letos Marek Hovorka. No, využilo v nové sezóně 3 početní výhody, 2krát to byl slovenský stříbrný medailista z letošního mistrovství světa a jednou JJ neboli 68. Jaromír Jágr. Patera si vyměnil puk s Majeským. To je zase bronzový medailista ze světového šampionátu před 9 lety. A nakonec postavení mimo hru hostů. Teď se Čárový rozhodčí hodně snažil ukázat, aby Kladno vyklidilo a on nemusel přerušit hru, protože přeci jen si toho hráči nevšimli a Pavel Patera napadal, proto okamžitě byla přerušená hra. Mladé, jednou z věcí, která určitě dnes láká fanoušky, je to, že na ledě vidíme hráče, kteří dohromady dají 13 zlatých medailí ze světových šampionátů a k němu můžeme ještě přidat Tomáše Plekance a Ivana Rachunka. Dnes soupeře, ovšem před 11 lety spoluhráče na zlatém juniorském mistrovství světa, takže opravdu tohle je galerie, takový all-stars tým českého hokeje posledních let. To plejáda hráčů, kteří opravdu ve velkém hokeji dokázali na té mezinárodní úrovni neuvěřitelné úspěchy a myslím si, že zvedli tu laťku českého hokeje hodně vysoko. A samozřejmě pokud je o světové šampionáty, tak v té sbírce vévodní muž, kterého jste viděli před malou chvilkou, Pavel Patera, 4násobný mistr světa a společně s Jaromírem Jágrem také olympijský vítěz. Tak Sparta se zatím s pukem nejdál dostala tak na modrou čáru útočnou, nic víc zatím Kladno soupeři nepovolilo. Židlický, můžeme čekat, že i dnes to bude nejvytíženější muž svého týmu a Dragounův pokus, to je zase jeden z 8 hráčů Kladna, který v minulosti hrál za Spartu. Tady je ta vzájemná znalost hodně vidět. Ovšem z té 8 dnes na ledě chybí další hráč, který by reprezentoval tu úspěšnou zlatou generaci, Libor Procházka. Ale musím s tebou souhlasit, že Sparta začala hodně, ale hodně opatrně, vůbec se netlačí, málo bruslí, špatně se pohybuje a Kladno zatím je jasně aktivnější.
Tak nakonec odpískána přihrávka rukou. Jeden z těch nejmladších hráčů v kladenské sestavě, Antonín Melka. Tady je hned ta akce, kterou zakončoval Dragon, že vždycky mu předal kotouč ve středním pásmu. Dragon se rychle dostal od mantinelu ke střele a nějak se nerozpakoval, okamžitě to pustil zápis, s tím chtěl vyzkoušet Švarce v bráně. Plekancova formace zpátky na ledě a proti nim Brošův útok, takže znovu se potkávají první sestavy, první formace. Valin. 34letý rodák z Iliervy, který ještě rozšířil to zastoupení zahraničních obránců v sestavě Židlický. Na modré čáře Černošek udržel pásmo Židlický, ale Tlustý dostal přihrávku na brusle. Ale vidíme to, druhé střídání Plekancovy formace a znovu se hraje kolem Švarce. Teď to vypadalo chvilku, jako kdyby Kladno vůbec nebruslo, ale to jejich rozmístění po hřišti, tady vidíme Tlustého, který okamžitě vyhledával tou zpětnou přihrávkou Židlického, ale oni jsou tak dobře rozmístění, že vždycky mají ke kotouči blíž než Spartané. Židlický na modré čáře to skvěle zrežíroval v akci. Ze všech těch posil, které se vrátily na Kladno nejdéle, největší pauzu od posledního startu měl právě obránce Marek Židlický, který se v české extralize naposledy objevil v sezóně 1998-99. Tehdy nazbíral 9 bodů v 18 zápasech. Tenhle dvojnásobný mistr světa teď v debatě s ex-kladeňákem Petrem Tonem. Je to zvláštní, jak se hned potkali, hned si měli co říct, i přesto, že hrají proti sobě. V té době, v té zmiňované poslední sezóně Marka Židlického v české extralize byli spoluhráči. Tlustý a přihrávka před branku Neagra, Plekanec. Mezitím návštěva už vzrostla nad 10 000 součet. To je určitě pozitivní, že tak jako ve středu, kdy Kladno paradoxně hrálo v Praze jako domácí tým, i dnes je to 5ciferný součet návštěvníků, který ještě určitě půjde nahoru. Tady je ta přihrávka, která směřovala na dvojici Plekanec Jágr, ani jeden z nich ji nezasáhl, ale bylo to velice chytré, protože pokud by Jágr, tak jak se stalo, přepustil kotouč, tak Plekanec by mohl dorážet, ovšem to se nepovedlo. Ve druhé kladenské formaci se nám sčítá hned 6 světových titulů v podobě Pavla Patery a Jana Hlaváče, střelce vítězného zlatého gólu ze světového šampionátu v Norsku před 13 lety Hovorka. Hlaváč je samozřejmě další z těch bývalých Spartanů, teď ale na poslední chvíli zachraňoval situaci Jiří Drtina, protože Hlinka mohl jít do nebezpečného přečíslení společně s Dominikem Pacovským. Martin Látal, střelec 4. kladenského gólu v pátek, v tom zápase stihl i trestné střílení v něm, ale se ukázalo, kdo je možná nejlepším brankářem na tuhle disciplínu. Roman Málek, Židlický, Látal, jeho střela, kde byla spousta hráčů před Švarcem, ale nakonec je pískáno pravděpodobně Dragounovi postavení v brankovišti. Ale bylo to chytře vystřelené opravdu do toho davu, který se tam najednou rozmístil. Pustil kotouč Pavel Patera, který před chvílí inkasoval ten tvrdý zákrok. Tady to vidíme. Čistý zákrok ramenem, hokejka mu vyletla do vzduchu, nečekal, že by z druhé strany přijel obránce a takhle ho smázl z modré čáry. No, nakonec to byl útočník Dominik Pacovský, takže opravdu střed generací, o 19 let mladší spartanský forward si takhle počíhal na Pantera. A Sparta opravdu zatím marně hledá cestu alespoň za modrou čáru. Gavrilec, letní posila z Karlových Varů. No a Židlický to vypadá skoro, že nechodí z ledu. Tak já myslím, že on je zvyklý v NHL odehrávat někde kolem 25-26 minut v průměru, takže mu to nečiní vůbec žádné problémy. Teď jsme viděli offside, okamžitě kontakt a... Ano, Radek Filip zareagoval na to, že Eberle vystřelil po odpískání. Přesně tak, okamžitě je znát, že Sparta chce hrát agresivně, že nechce
nic Kladno odpustit, ale je také znát, že mají velký respekt ze svého soupeře. Tady přišla ta střela po pískání a okamžitě Filip do Eberleho najel a trefil ho. Na nic už nečekal Kočík, který tam okamžitě pádil a čekal, jestli se náhodou Eberle nezvedne a nepůjde do nějakého pěstního souboje. Richard Žemlička, držitel spousty rekordů v historii Sparty, tak rozdílných rekordů, jako je třeba počet vítězných gólů nebo trestných minut. Opravdu byl to hráč, který byl vidět ve všech aspektech hry. Macholda, teď poprvé je kladenská obrana trošku více zaměstnána, ale ta zpětná přihrávka vyhnala obránce Daniela Sobotku, který v základní části extraligy debutoval v pátek v Chomutově. Jinak hráč, který ale už odehrál zápasy v té předloňské velmi neúspěšné sezóny Sparty ve skupině o udržení. Mladí obránci Sparty teď samozřejmě v následujících týdnech dostanou hodně prostoru, protože návrat Angela Krsteva a Jana Hanzlíka se bude počítat spíše na týdny než na dny. Jurich Trej se nakonec dotknul puku a proto je pískáno postavení mimo hrou ve chvíli, kdy máme odehráno 6,25 minuty. Francouzští bratři se scházejí ve čtvrté formaci společně s Američanem Alexem Fostrem. Jsme viděli, jak se dva kladenští hráči srazili ve středním pásmu. Také proto byl ten zmatek potom v té obranné třetině, protože tam opravdu chyběli z ničeho nic, tam bylo velké přečíslení. Nicméně Sparta, pokud chce tenhle zápas, aby ho vyhrála, tak myslím, že všichni by měli začít daleko víc brusit, dívat se a hlavně chtít. Třeba i Pacovský, kterého jsme viděli, aby šel před branku, aby opravdu zaměstnal Cháberu. Myslím, že Jaroslav Jágr starší má být na toho pyšný. Při svém posledním působení v české extralize před 8 lety stihl Jaromír Jágr 3 čtyřbodové zápasy, včetně toho posledního, když se loučil v domácím duelu proti Liberci. Stihnul hat-trick v zápase proti Znojmu, ale jak zdůrazňuje, nepřijel anebo nevrátil se do Kladna proto, aby bojoval o čelo tabulky produktivity. Teď vystihl rozehrávku mezi Valinem a Brošem. Židlický, vždy útočně naladěný zadák. A vidíte, kde teď se objevil za brankou soupeře, která byla ale posunutá. A došlo tam k fantastické spolupráci mezi Jágrem, Židlickým a Plekancem, kteří si tam předali skvěle kotouč. Několikrát se vykřížili, podívali se, kdo vypadá volnější a přišla vždycky ta zadovka, ta přihrávka za sebe a potom vyskočila branka a proto byla přerušená hra. Spartanský kotel a je velmi příjemné, že i další části spartanské domácí arény jsou zaplněné. Plekanec, Jágr. Plekanec společně s Jiřím Tlustým v těch prvních 2 zápasech si drželi průměr 2 body na utkání a teď krásná přihrávka Jágra na Plekance, který vracel, ale tam už Jágr stačil puk zasáhnout pouze bruslí. Ale opravdu, co střídání tohoto útoku, to zajímavé věci v útočné třetině hostů. Jágr, Plekanec, Tlustý před brankou, se ale odráží od brusle Majlema, Židlický, obhodil si Hlinku, Plekanec za brankou, přední Židlický a tlačí se tam také Jágr. Sjeli se k němu 2 domácí hráči, včetně obránce Patrika Husáka. Na druhé straně první práce pro Jana Cháberu, poté co pronikl Petr tenkrát, další z bývalých kladeňáků. Obrovská šance, Plekanec skvěle předložil ten kotouč. Ale tady vidíme tu akci, kdy si myslím, že Plekanec už měl střílet, přece jen Jágr už byl pod tlakem, ale to předtím, kdy Jágr na sebe navázal 3 hráče a dokázal backendem přesně prohodit kotouč na Plekance, ten se dokázal dostat těsně před brankáře Švarce, ale už ne zakončit. Druhá kladenská formace na ledě, Patera.
Trtina. A tady je najetý Hovorka, Hlaváč to nakonec byl a velmi dobrá šance pro nejlepšího střelce extraligy před 13 lety, Jan Hlaváč. Ale výtečná přihrávka, Hlaváč tam zůstal za obranu, dostal skvělý pas, nijak se nerozpakoval, okamžitě vystřelil nahoru. Schwarz šel do toho univerzálního pokleku, vytáhl ramena nahoru, ale přišla tam taková lehká sekira ze zadu, proto také ta střela neměla takovou razanci, jakou by si asi Hlaváč představoval. Tak na dobré šance zatím tak 1-5 z pohledu Sparty. Opravdu pouze Petr Tenkrát dokázal výrazně prověřit Cháberu, zatímco Marek Schwarz se opravdu nenudí. Hlaváč v souboji s Majlemem, přijíždí k němu také Jorik Trej. A teď jeho bratr Saša, Foster. Francouzsko-americký útok se žene dopředu. Ale Drtina zvládl situaci proti Fosterovi, Patera. Teď tedy druhá kladenská řada proti čtvrté spartanské. Ivan Majeský už po třetí tráví začátek sezóny na Kladně. V těch předchozích dvou případech vždy odešel do Švédska, tak jak jsme to vídali například u spartanské dvojice Hlaváč Hlinka, která ale dnes každý z nich stojí na opačné straně. Brácha na bráchu, tedy Saša na Jorika, ale ten se k puku nedostal. V středním pásmu teď sebral puk Piskáček a velmi dobrá šance pro Dragouna. Schwarz zasahuje. Zatím možná největší šance, ideální pozice mezi kruhy pro Michala Dragouna, tohoto dvojnásobného šampiona v dresu Sparty. A pokračuje tlak Kladna. Ale opět skvěle sehrané. Je vidět, jak Kladno útočí ve 4 hráčích. Všichni se nabízejí, všichni chtějí hrát. Není to takové to rychlé, že se někam hodí kotouč a někdo tam letí, ale opravdu jsou velice dobře srovnáni. Zůstává jeden obránce vzadu a 4 hráči teďka hodně rozmíchali tu obranu, která byla těsně před Schwarzem, ale Schwarz výborně zasáhl. A znovu velká podpora obránce, tak jako před chvilkou Marek Židlický, tentokrát Jan Piskáček. Jágr objíždí branku. Židlický nakonec nestřílel, ale vyměňuje si puk s Plekancem. Velmi hezká souhra. Tohle jsou podle mě věci, které se snad musí líbit i spartanským fanouškům, i když se samozřejmě hraje kolem jejich branky, ale znovu, jak o sobě teď Židlický s Plekancem nádherně věděli. Já nevím, jestli úplně spartanští fanoušci ocení to, že se Kladnu zatím daří, ale podívejme se, jak si skvěle vyměnili kotouč. Židlický naznačil střelu, potom šlo okamžitě zpátky, Plekanec se tam uvolnil, ale Židlický nezůstal stát na modré čáře, tak jako to udělá většina obránцů, okamžitě se nabídl do toho volného prostoru a ten pohyb, ten byl překvapivý. Tak Marek Židlický teď zjevně v poklidu čekal, až se odpíská icing, ale to se nestalo. Plekanec. Dlouhá přihrávka na Jágra, zastavená u Ariho Valina. Brož. Černošek. Plekanec. Tlustý. Jágr. Pokud teď odskočil a toho využívá Radek Filip. A sbírá potlesk spartanských fanoušků Hlinka. A Sparta bude hrát přesilovku, pokud nevyužije teď výhodu, protože Dominik Pacovský byl před brankovištěm faulován, pravděpodobně Petrem Macholdou. Teď si do rány lehl Valský a Cháberův zákrok proti ráně Hlinky. Spartané tedy v 6 v útočném pásmu. Kočí. Jeho prudké nahození, které se odrazilo od nohy Pacovského. Sparta teď může trošku změnit vývoj první třetiny, bude hrát přesilovku. Stačilo málo a najednou obrázek vypadal úplně jinak. Tady uvidíme ten faul, kdy Macholda podkopl Pacovského, ten se okamžitě potácel k ledu. Ten souboj byl těsně před brankářem Kladna, pak přišlo zakončení, takový nahození kolem brány. Spíš se čekalo, jestli se ten kotouč neodrazí od nějaké nohy za záda brankáře Chábery. Sparta zatím může být spokojená se svojí efektivitou v přesilovkách. 3krát skorovala v Liberci, 2krát v Chomutově. Úspěšnost přes 38%, ale samozřejmě jsme teprve na začátku sezóny. Pravda je ale, že většina ostatních týmů zatím se v početních výhodách spíše trápí. Uvidíme, co teď Sparta. Rána Troje Majlema od modré čáry.
Pacovský za brankou. A znovu rána bez přípravy, Chábera připraven. Ještě se tam domácí snažili dorážet, teď si tenkrát s Gavrilecem trošku vyměnili pozice. Gavrilec jako obránce byl až před Cháberou a tenkrát z první pálil. No, to rozestavení hráčů je velice šikovné. Pacovský za bránou rozdává Kotouč na pro něj v tuhle chvíli levou stranu a tam je tenkrát, který může střílet, nebo obránce, který se tam vystaví na modré čáře. Myslím, že tahle přesilovka zatím funguje, proto tam také ta lajna zůstává dál. Dominik Pacovský v pátek v Chomutově 3 body. Jeden z jeho nejlepších zápasů v extralize. Společně s Jaroslavem Hlinkou, který měl 3 asistence, se zasloužili o to, že Sparta stáhla ztrátu 2-5 až na nerozhodný stav. Ale nakonec gól Martina Zálešáka byl rozdílový a rozhodl o vítězství Pirátů nad vítězem loňské základní části. Teď Tečovaný pokončí za kladenskou střídačkou. No, hodně čitelná přihrávka. Hlinka trošičku prováhal ten moment té nahrávky a potom tam přišla rychlá hokejka a přerušení té akce. To byl Tlustý, který to už dokázal vystrčit ven. Tady je Petr Macholda, hráč s dvojím občanstvím, jak s českým, tak s německým. A předtím jste viděli Jiřího Tlustého, který dlouho doufal letos na jaře, že se dostane do sestavy pro světový šampionát. No a návštěva nám utěšeně roste, už je to nad 11 500 diváků. Samozřejmě jména jako Jágr, Plekanec, Židlický hodně táhnou. Takže se teď často paradoxně nechodí na domácí tým, ale na hvězdy soupeře. Ještě přes 3/4 minuty z první spartanské přesilovky. Valin nahazuje obloučkem, za pukem jde Michal Brož, bráněný Drtinou, je tam také Majeský, který se teď srazil s Petrem Tonem. A určitě spartanští fanoušci jsou rádi, že už nemusí být zmatení, pokud se dívají na led. V loni je Petr Ton hodně překvapil tou 20 na zádech, letos se vrací ke své obvyklé 87 z posledních sezon. Jan Hlaváč teď sbírá vteřiny. Posledních 7 sekund z trestu Petra Macholdy. Marek Švarc už odklepal hokejkou poslední sekundy. Petr Macholda na ledě a tohle už bude zakázané uvolnění. Židlický dlouho držel Kotouč v té jízdě vzad, koukal na čas, sledoval, kdy Macholda naskočí na led, aby mu předal Kotouč a potom ta přihrávka už nebyla tak přesná, jak by si představoval. Nicméně musím se sám pozastavit nad tím, jak Židlický neustále útočí. Pokud divák dobře sleduje, tak on opravdu vypomůže v útoku až neuvěřitelně a zůstává tam jediný obránce a to je Mára Černošek, který hraje takového stopera. Tady ten souboj, kdy Brošton se snažili vytloupat ten Kotouč, aby mohli hrát dál přesilovku, ale nakonec jim to nepovedlo. Tohle salto bylo hodně nechtěné. Petr Ton letos má možná méně času na přesilovkách, samozřejmě s tím, že Jaroslav Hlinka je zpátky ve Spartě a že to tentokrát stráví celou sezónu a nebude utíkat do Švédska, tak ten přetlak skvělých útočníků na přesilovky, který má Richard Žemlička, musí nějak řešit, takže Petr Ton už o tom hovořil po předchozích kolech, že musí si zvykat zkrátka na to, že těch vteřin na přesilovku je méně. Židlický, Černošek. Teď je první obranná dvojice za třetí formací Eberle. Foster. Loni ve své první sezóně 23 bodů základní části pro rodáka z amerického Kentonu. Letos zatím jeho formace čeká na první bod, ale samozřejmě od čtvrtého útoku se neočekávají nějaké velké bodové příděly. Jaromír Jágr teď zavezl puk do útočného pásma. Tlustý, Plekanec, sražená střela. Velmi rychle u něj byl Saša Trej.
A samozřejmě Richard Žemlička, na rozdíl od Mojmíra Trličíka v tom pátečním zápase, má tu výhodu, že může nasazovat svoje formace na Jágrův útok, jakožto kouč domácího týmu. Teď vystihl Petrton hodně riskantní rozehrávku Plekance. Tomáš Plekanec má druhý pokus. A znovu Petrton ve středním pásmu sbírá puk. Brož. A Michal Brož se prodírá až do zakončení. To byla krásná individuální akce domácího kapitána a vybojoval druhou přesilovku pro domácí. Brož jako kdyby šel, ale prošel. Tam obránci vůbec nečekali, že by ten kotouč nepředal nebo nenahodil, ale dál s ním pochodoval. Majský vůbec nereagoval, pak už mu tam zůstala jenom hokejka, snažil se zabránit tomu, aby v té poslední chvíli Brož nezakončil naprosto přesně. Tady vidíme, jak se snaží hokejkou mu sebrat ten kotouč, znemožnit mu tu střelu, to zakončení. Chábera výborně zareagoval, ale tady za to patří hlavně poděkování Brošovi, který tam skvěle přešel přes modrou čáru a přes 3 hráče Kladna. Ivan Majský byl u jedné z nejbolestivějších porážek českého týmu v těch postfederálních soubojích v zápase o bronz na světovém šampionátu ve Finsku v roce 2003, kdy Slovensko duel o 3. místo vyhrálo. Ivan Majský se pak zúčastnil ještě dalších 4 mistrovství světa, takže druhá přesilovka domácích. Znovu ji zahajuje Hlinkova formace, tenkrát Patera, Hlaváč. A prošel mezi Gavrilecem a dalším hráčem. Kladeční fanoušci určitě by teď rádi viděli srovnání počtu hráčů na ledě, ale rozhodčí Hodek se Součkem tenhle souboj pouštějí. Mocek, ale nepodařilo se mu dostat puk z obrané třetiny. Gavrilec, ale přihrávka od Majlema k němu nedoputovala a tady je zajímavá pozice pro hosty. Další Švarcův zákrok proti Valskému. Švarc se teď snažil dostat se k puku, ale rychleji tam byl Eberle. A tady si klepe o přihrávku Mocek. Konec Mockova střela. Švarcovi tam teď moc nepomohl Majlem. No a Spartané teď byli v 6. Tam to střídání nevyšlo a teď se srovná počet hráčů na ledě. Hlavně jeden ze spartanských hráčů se neměl dotknout toho kotouče, to byla obrovská chyba, ale tady vidíme Hlaváče, který tam proletl jak ještěrka kolem mantinelu, potom si ještě dal kotouč na prostředek, už nestačil zakončit tak, jak by potřeboval, přišla ten náraz a tady je ta druhá akce. Myslím, že Valský tady už měl dávno střílet, že se dostal hodně z úhlu, ale Švarc potom dal takovou chybičku, vyjel pro ten kotouč, ale ten se k němu nedostal. Skvěle to tam kladenský hráč vyřešil, ovšem ta přihrávka, která přišla o koupek později, než měla, už ničemu nebyla. Takže můžeme dnes poprvé vidět kladenskou přesilovku a to, jak se vylepšila oproti tomu prvnímu zápasu na Slávii. Bylo vidět v pátek proti Vítkovicím, že už si kladenská sestava zlepšila výrazně. Teď se bude hrát 46 sekund ve 4, pokud nebude další vyloučení, potom bude následovat přesilovka rytířů. Také proto tam asi v tuhle chvíli látala, drží se ta přesilovková formace Jágr, Plekanec, Tlustý na střídačce. Foster. A nic těžkého pro Jana Cháberu, který prožívá velmi povedený začátek sezóny. Ostatně už v loni podle úspěšnosti zákroků byl bývalý strážce Budějovické branky druhým nejlepším v celé základní části právě za golmanem Sparty, nyní už ale oporou týmu KHL Lev Praha Tomášem Peprlem. Na kladenské straně došlo ke střídání, tady usměvavý Jaromír Jágr okamžitě šel na led Patera, protože se vhazuje v kladenské třetině, tak aby tam byl někdo, kdo opravdu ovládá vhazování a to Pavel Patera zvládnul. A Pavel Patera také rychle odjíždí na střídačku a pouští na led Michala Dragouna, který je teď tedy v útočné dvojici s Látalem. V chvíli, kdy zbývá 10 sekund do konce vyloučení Ivana Majského. A teď už je čas právě pro to střídání, proto teď vidíme, hazuje se v útočné
třetině Kladna a okamžitě tam nastupuje Jágr, Plekanec, Židlický do obrany a bude se čekat na dostřídání. Tlustý půjde dopředu, ale začne možná hra s jedním obráncem a bude se čekat, jak se dostřídá. A tady už porada, Hlinka okamžitě zvažuje, jakou obranu by měli udělat v tuhle chvíli, jak postaví hráče, aby dokázali dostat Kotouč rychle vlastní třetiny. Tak Ivan Majeský, pokud naskočí z trestné lavice, také rozhodně není špatným bombardákem od modré čáry. Jágr u puku, u něj Valin. Tlustý ale měl zablokovanou hokejku a dopředu jde Pacovský, byl trošku zahákován Tlustým. Hlinka, u něj Majeský, který se vrátil z trestu. Jágr. Tak Majeský odchází a na led pouští Marka Černoška, takže kompletní první pětka. Jágr zaváží puk. Tlustý, Jágr, na modré čáře Židlický s Černoškem. Jágr. Plekanec. Jágr. Marek Černošek teď mezi kruhy. Jágr. Přihrávka, která směřovala nakonec až na druhou stranu na Tlustého. Plekanec. Černošek. Plekanec teď půjde do souboje s Filipem. Jágr. Židlický. Ještě čtvrt minuty z kladenské přesilovky. Jágr. Plekanec si sjíždí před branku, snaží se na několikrát dotlačit puk za Švarce, ale ten odolává a teď hodně důrazní domácí proti Plekancovi a Tlustý samozřejmě jel na pomoc svému centrovi. Tam Valin společně s Filipem hodně rychle pacifikovali Plekance. Plekanec tam hodně dotíral na tu přední tyč, protože se mu zdálo, že Švarc nemá úplně ten kotouč pod kontrolou. On ho nepodržel, teď to možná uvidíme lépe. Plekanec využil toho, že je blízko a snažil se tam dorvat. A to doslova. Ten kotouč, Valin okamžitě zareagoval, vyletla ruka, dostal trest, okamžitě rozhodčí zvedl ruku, měl by jít a mohlo by se 5 vteřin hrát. 5-3, uvidíme, jak to nakonec dopadne, ale tady to bylo 2-1, hodně tvrdé od obránců. A myslím, že je správně na trestné Radek Filip, protože on tam přijel jako třetí hráč, tam byl vlastně Plekanec s Valinem, vytvořili dvojici a Radek Filip tam byl, tak říkajíc, navíc v tu chvíli. Proto se tam také okamžitě sjeli všichni kladenční hráči, aby bránili, aby to byly souboje 1 na 1, aby tam Plekanec nebyl pod tak obrovským tlakem, kdy Radek Filip a Valin tam do něj bušili. Takže 5 vteřin budou hrát rytíři 5-3. Ale přijeli obránci, to znamená, že se bude vhazovat ve středním pásmu. Obránci se tam okamžitě stáhli a v tu chvíli rozhodčí vytáhli vhazování do středního pásma. Takové je nařízení a to nebude to tak velká výhoda těch 5 vteřin. Ale je druhá kladenská formace. Na vhazování půjde kapitán rytířů Pavel Patera proti domácímu muži s Cčkem na dresu Michalu Brošovi. Židlický zůstal na ledě. Gavrilec. Jánský, který seděl ty 2 minuty za špatné střídání, je na ledě. Teď krouží za Cháberovou brankou, před kterou si najížděl Broš. Hovorka. Hlaváč. Chtěl vrátit zpátky na Hovorku, puk neprošel přes rodáka z Britské Kolumbie. Bránce s číslem 44 Travise Gavrilece. Tak, ta rozehrávka ve středním pásmu mezi Hlaváčem a Paterou teď nebyla vůbec podle plánu. Takže Spartané vracejí puk za Cháberu. Foster. Točí. Spartané našetřili hodně času a Foster společně s Jurikem Trejem jsou hodně důrazní v útočném pásmu. A Jurek Trej se dostává k puku, ale vrátili se k němu Jágr s Tlustým. Takže elitní 5 hostů na ledě. Plekanec. Tlustý. Jágr. Plekanec. Ale tady nebyl nikdo. Marek Černošek hraje až ve středním pásmu.
minuta z trestu Radka Filipa, teď už 20 sekund. Židlický. Mocek. Ale zkrácená přesilovka hostům nevyšla. Martin Látal ukazuje svoje bruslavské kvality. A nakonec dostal puk před branku, ale tam Valin pokryl Eberleho. Sparta je kompletní, Radek Filip je na ledě. A teď může podpořit útok, který vede Pacovský, ale Radek Filip šel střídat na začátku poslední minuty úvodní třetiny. Zakázané uvolnění hostů. Zakázané uvolnění. Tady je Jurek Trej, který společně s Alexem Fostrem velmi dobře pracoval v oslabení. A vlastně první kladenská formace se vůbec teď nedostala k tomu, aby se usadila v útočném pásmu. Hodně sehraná obrana středního pásmu, dobře bruslili, dobře napadali, dokázali být hodně otravní. Pokud Kladno mělo kotouč na holi, tak nezdali se toho souboje a dokázali dobruslit takhle perfektně sehrané hráče. Nahození Ivana Rachunka, který znovu rozjíždí akci přes střední pásmo. A nakonec se dostal i ke střele a možná i k opakované. Před branku si teď najížděli Brož s Tonem. Rachunek. Majeský. Hovorka. Šance na poslední střelu. Patera, ale hra se odbývá u mantinelu. Majeský tam ještě vlétl, ale ke střele už se hosté nedostali. Určitě ale měli v první třetině více šancí, především ten úvod patřil jednoznačně rytířům, ale zatím možná pokračujeme v tradici loňských vzájemných duelů tady na Spartě po první třetině bez gólu. V první třetině brankář. Nakonec se v té první třetině poměr střel na obě branky docela vyrovnal, přestože ze začátku byl Marek Švarc v ohni střel při tom počátečním tlaku Kladna, ale nakonec, jak můžete vidět, společně s Janem Cháberou měli téměř identický součet zákroků za prvních 20 minut. To hlavně vypadalo vizuálně tak, že Kladno mělo víc šancí, ale pak přišly momenty, kdy Sparta opravdu zatlačila a měla tam také povedené šance, ale opravdu ta spolupráce zatím té první liny je jasná, čitelná. A můžete vidět, že přestože Kladno dnes tady sebou má 7 obránců, tak Mark Židlický naskakoval v podstatě obstřídání a jeho součet přes 11,5 minuty jasně ukazuje, jaká je jeho role v týmu a že se může celkem s přehledem dostat na 30 minut za celý zápas. Plekanec s Brošem na úvodní vhazování druhé třetiny. Richard Žemlička zatím nějak nevyužívá té výhody domácího kouče. Tlustý. A první zákrok Švarce hned po 13 sekundách druhé třetiny. Znovu připomínáme, že ve druhé třetině pátečního zápasu proti Vítkovicím 68. Jaromír Jágr strávila na ledě necelé 2 minuty. Teď ale velká šance Michala Broše. Teď byl blízko tomu 500. bodu v extralize. Jemně tečoval před Cháberou a byla velká příležitost domácího kapitána. Plekanec zastaven Brošem a také Majlemem. Linka. Teď nedosáhl na tu prudkou přihrávku na modrou čáru a tady je Michal Broš, sběratel extraligových titulů, ať už se Vsetínem nebo se Spartou, ve velké šanci v posledním střídání. Obrovská šance to byla, zůstal tam sám teď.
schovaný za svým spoluhráčem. Tam před ním stál, nicméně Brož opravdu si umí najet, umí využít dobré přihrávky a teď nám to znovu ukázal. Jste soustředění obránce Patrika Husáka před vhazováním. Trtina už ve středním pásmu. Trojmajlem. Velmi slušných 21 bodů v základní části. Znovu hodně prudká přihrávka na modrou čáru a ta vrací zpátky Spartu před svého brankáře po icingu. Na to okamžitě zareagovalo, znovu vystřídalo Patrova lajna s Hlaváčem, která také měla šance povedené situace v první třetině. Hovorka teď dostal do velkých problémů Husáka, ten mu vrací náraz na mantinel. Patera bojoval mezi kruhy. No a na ledě je pro změnu s dvojkou Marek Židlický. Hlaváč. A to je hezká přihrávka na Piskáčka, kterému se ještě odráží puk, ale přestože objel i Švarce, nakonec backendem zamířil vedle. To bylo neuvěřitelné. Obrovská šance. To byla šance netrefit takhle zblízka úplně odkrytou bránu. Skvělá klička, ale pak co přišlo, to byl blesk. Podruhé dnes 23letý obránce Kladna podpořil útok. A podruhé z toho byla obrovská šance, teď ještě mnohem větší. Mocek nahazuje. Před brankou bojoval Valský. Teď ovšem nemohl do útočného pásma Dominik Simon, účastník letošního mistrovství světa 18 na Jižní Moravě. Macholda. Čtvrtá kladenská formace se teď snaží usadit v útočném pásmu. Mocek. Melka. Kugler ale odcházel střídat. Antonín Melka v tomhle týdnu dosáhl hat-tricku, nikoliv ovšem v extralize, ale v první lize v barvách Písku. 3 góly a 1 asistencí přispěl k vítězství nad Šumperkem. Židlický. A tentokrát zase těžká přihrávka na druhé straně, kterou zpracoval ani takový mistr, jako je Jágr, a Piskáček teď bude asi dlouho ještě kroutit hlavou. To je neuvěřitelné, protože ta klička, teďka jsme viděli, jak se chytl za hlavu. Já osobně to vídám hodně často, protože můj syn takovéhle akce taky nedává. Pak se hodně vztekám a myslím, že Piskáček, když se tam chytl za hlavu, tak mu došlo, jak obrovskou udělal chybu, jak spanikařil, jak zazmatkoval těsně před tou prázdnou brankou. Ale viděli jste ho, jak ho tam hned podporovali Jiří Trtina a usmívající se Marek Židlický. Tohle se stane i velkým mistrům. Tlustý. Plekanec. Projel mezi bratry Trejovými. Jágr. U něj Foster, ale Jágr si přesto našel místo na přihrávku. Židlický. Teď ale zase do jejich souhry zasáhl Radek Filip. Jurek Trej. Tak nakonec je to Saša, bráněný Markem Černoškem, dalším hráčem, který hrál ve Spartě a hrál tady velmi úspěšně. Jasně o tom svědčí výrazný podíl na 2 mistrovských titulech, na těch posledních Sparty. Bude se vylučovat. Domácí si zahrají 3. přesilovku a hráč, který tráví nejvíce času na ledě, teď bude trávit vteřiny na trestné lavici. Židlický zůstal na modré čáře, chtěl udržet čáru a pásmo, tak aby se nemuseli stěhovat, a to se mu nepovedlo. Zůstala hokejka kolem pasu a to nedovolené bránění bylo viditelné. Celkem 21 bodů nazbíral Marek Židlický během svých startů na světových šampionátech. Gólově pro něj byl
byly nejúspěšnější olympijské hry v Turíně před 6 lety, kde mimo jiné dvakrát skoroval proti Finsku. Valin nahazuje, za brankou Rachůnek, bráněný Trtinou, je tam také Majeský v obranné dvojici a před nimi Perle Patera. Valin a znovu sražená rána, Majeský. Za zády má Broše a Michal Broš se nakonec dostává k puku a znovu ukazuje svoje šikovné ruce, jako v první třetině, kdy se protlačil mezi 3 protihráči do šance. Rachůnek, Broš. Petr Ton zatím tak si hledá svoji pozici. Rachůnek, Petr Ton a Rachůnek, odrazil se k němu puk, ještě Broš doráží. Gavrilec, ale tenhle puk zastavil Trtina a nakonec Majeský odpaluje. Sparta posílá na led Hlinkovu formaci s Tenkrátem a Pacovským na křídlech. Hlinka, nejproduktivnější muž playoff při tom posledním spartanském titulu v roce 2007. Jakub Valský teď zdržuje Spartany v jejich obranné třetině. A vypadá to, že si nakonec vybojoval vyloučení pro Troje Majlema. Nebo Gavrilec. Tam ho držel v rohu a bylo naprosto zřejmé, že Valský chce držet kotouč co nejdéle a ten souboj dopadl tak, že Gavrilec ho strhl k ledu. Si nebyl štont vyndat ten kotouč spoza nohou a tady ta dobře sehraná přesilová hra. Myslím, že tenhle koncept té přesilovky, kdy hrají 3 hráči vedle sebe a pak se hnou, zatím funguje a Sparta z toho má hodně šancí. Takže stejně jako ta předchozí přesilovka Sparty končí předčasně, teď se bude hrát ve 4, více než půl minuty. Tady vidíte Michala Broše. Vlastně všichni 3 členové spartanského elitního útoku se blíží nejrůznějším jubilejím. Už jsem hovořil o té blížící se 500 Michala Broše. Petr Ton se zase blíží hranici 300 nastřílených gólů a teď Dominik Pacovský, ale nakonec je z toho zakázané uvolnění. No a třetí z těch členů prvního útoku, Ivan Rachůnek, ten zase stíhá 600 odehraných zápasů v naší nejvyšší soutěži. Zdeněk Vojta, 49letý rodák z Berouna, který ve své hráčské kariéře prošel Libercem, Chomutovem, Ústím nad Labem. Jako kouč trénoval mimo jiné chorvatskou reprezentaci. Tady je hodně důrazný Petr Tenkrát, který teď těžil ze svého bruslení. Látal. To je zase rychlík v sestavě hostů. A také hráč, který ví, jaké je to nastupovat za Spartu. Kladno je kompletní, Židlický na ledě. Dragoun. Ale ve středním pásmu nepřešel přes Zdeňka Bahenského, jednu z letních posil Sparty. Jágr, takže už je na ledě. Kompletní první 5, Valin, ale Jágr se s ním poradil. Na modrou čáru na Židlického, zpátky na Jágra. Plekanec, Židlický, Židlického rána a lapačka Marka Švarce. Perfektní zákrok spartanského golmana. Černošek tam hodně dotíral před Švarcem, snažil se tečovat ten kotouč, ale byla to povedená rána. Tady vidíme tu souhru, kdy Plekanec se hnul nahoru, okamžitě předal kotouč Židlickému, ten si nabil. Ta rána byla povedená, ale Švarc ji viděl a to, co Švarc vidí, to také chytne. To opravdu skvělý brankář. A vidíme, že tohle je pozice Marka Černoška, že opravdu na přesilovkách Židlický zůstává na modré sám a tak jako v první třetině Černošek vádí tu černou práci před soupeřovou brankou. Ale skvěle Jaromír Jágr zatáhl ten kotouč. Jednou si prohodil hráče, potom dokázal rukou si vytvořit prostor a prudká
útočka. Marek Schwarz pak měl co dělat. Michal Brož proti Tomáši Plekancovi. Židlický. Ale ztratil puk. Rachůnek. Už jen půl minuty z vyloučení Travise Gavrilece. Jágr teď na levém křídle. Vyjíždí branku a přihrává Židlickému. Plekanec, Černošek, Plekanec. Tlustý a před brankou si sjíždí Jágr. Černošek nakonec nepálil až na podruhé, několik tečí, ale Schwarz znovu našel puk. Drobná rozmíška mezi Rachunkem a Tlustým. Teď Kladno dokázalo rychle, ta první lajna rychle změnit tu přesilovou hru. Najednou se objevili všichni 4 hráči. Židlický, Tlustý, Plekanec i Jágr v pozici, kdy si mohli nahrát a na modré čáře zůstal jenom Černošek. Tady jsme viděli tu jeho ránu. Tlustý už se nedokázal dostat k tomu kotouči, který Schwarz schoval v lapačce, skvěle zareagoval. Pak přišla ta strkanice, která byla těsně před brankářem Schwarzem. Tady je Marek Černošek, mistr extraligy v dresu Sparty v letech 2006 a 2007. Posledních 6 sekund odehraje třetí kladenská formace z toho zbytku při Gavrilecovi vyloučení. Macovský. Majskýho zbavil stability Dragoun, ale utíká mu puk. A tak hrají domácí a je to možná zajímavá pozice, tady si najíždí Petr tenkrát. Ale ta přihrávka od Jaroslava Hlinky šla o něco více dopředu, než kam pálil spartanský rychlík. Už se blížíme ke konci 28. minuty a stále se čeká na gól. Jenom připomínám loňské výsledky tady na Spartě proti Kladnu. 0-1 v prodloužení a 1-0 v prodloužení. Macovský. Gavrilec, ale není kdo z domácích hráčů. Hovorka, Trtina. Hovorku teď stačil rozhodně tenkrát a připravil ho o pouk. Hlaváč. Hovorka. Zpátky na Hlaváče. Hlaváč v dobré situaci a tyčka teď zachraňuje Spartu. Jan Hlaváč zatím čeká na první trefu v letošní sezóně. Gavrilec. Židlický. Patera. Ukázal skoukličkovanou ve středním pásmu. Jánský snažil se obhodit si Piskáčka, to se mu nepovedlo. Patera. Melka. Další zákrok pro Schwarze, Valský. U něj Valin. Melka. Kuchler. Běží Simona a dostává se do zakončení. Od Valského se možná nakonec ten puk odrazil. Pokračuje dlouhá pasáž bez přerušení, během které se protočily všechny formace na ledě. Kuchler. Kočí. Na modré čáře Černošek. Melka ještě zůstává na ledě. Už naskočili Jágr s Tlustým. Teď už bude Plekancovo trio kompletní. A bude muset začít z obrany. Saša Traj nahazuje pro Fostra, u něj Tlustý. No a zvládl situaci i proti přesile. Jágr a tady je rozjetý Tlustý. Najíždí proti Gavrilecovi. Konec se nedostal ke střele. Černošek. Židlický. Ale nakonec si to rozmyslel, tohle už by bylo příliš velké riziko a vracel se po té, co se puk dostal k Sašu Trejovi. Máme za sebou více než polovinu základní hrací doby a
tak jak už je tradicí z minulé sezóny, čekáme na Spartě na první gól v souboji s Kladnem. Tady je ta přihrávka Jaroslava Hlinky na Petra Tenkráta. Ona nedosedla tak, jak by potřeboval. Petr tenkrát to chtěl tečovat, ale šlo to tyčka. A tady je ta tyč, která zazvonila. Dobře vystřelený Kotouč, Hlaváč dobře s Paterou spolupracuje. Tahle dvojce si myslím, že pro Kladno je velkým přínosem. A i u Jana Hlaváče rytíři vědí, že neodejde do Švédska, ale že zůstane celou sezónu v sestavě. Mimochodem v loni odsud ze Sparty společně s Jaroslavem Hlinkou neodcházeli úplně v dobrém, odcházeli vlastně ještě dříve, než byla původní dohoda. A celá ta sezóna pak pro Spartu pokračovala hodně špatně až do skupiny o udržení. Jiří Drtina se musí rychle vracet, jde do souboje s Ivanem Rachunkem. Majeský. Ho obtěžuje Brož. Brož padá, přichází o helmu. V souboji s urostlým slovenským chasníkem a šance pokračuje. Petrton po otočce, ale přesně doprostřed, kde byl Jan Chábera. Dámy a pánové, vyhlašujeme výherce typovací soutěže. Čeká na to, až mu otřou Já tady vezmu, podejte mi rychle lísteček. tu ochranu očí. Tady vidíme ten souboj, kdy si chtěl krýt Kotouč. Od Hezkého přišlo to podstrčení, Prošovi spadla helma. Petrton, který se dostal do šance, skvěle tam dělal tu otočku přímo před bránou, dostal se ke Kotouči, který se mu odrazil a dokázal se rychle otočit a zakončit. Gavrilec. Hlaváč za brankou. Jánský. Židlický. Co je zajímavé, všiml jsem si, vypadá to, že Marek Židlický střídá dva páry rukavic. Občas ho poznáme velmi dobře podle těch červených, ale v jiných střídáních má zase modré rukavice. Možná při tom velkém vytížení. Teď před brankou bojovali dva jeho spoluhráči. Jedním z nich byl Jan Hlaváč a společně s ním také Pavel Patera, před kterým se teď otevírá prostor, najíždí mu tam Hovorka. Hovorka! A znovu obrovská šance hostů a puk jen těsně minul branku. Jsem zvědavý, jak s tím naložil, s tím Kotoučem, protože on ho opravdu trefil, ale uvidíme v opakovaném záběru, jak blízko byl bráně. Tady Pavel Patera natáhl na ten příklep a potom dal Kotouč přesně na hůl, ale Hovorka vůbec netrefil znovu branku. Myslím si, že nezvládl to doražení, přišla tam lehká teč Pacovského, který dokázal v tom dobruslování odvést kus práce, zaháknul hokejku a je vyloučen. A za to musí Pacovský jít teďka na trestnou lavici. Povím ti na tvůj dotaz ohledně rukavic Židlického. Myslím, že hráči jsou zvyklí, že hrají v suchých rukavicích, to znamená většina mužstev má takový sušák, kam se ty rukavice dají a během chvilky se vyfouknou, aby nebyly tak úplně mokré. Takže kladenská přesilovka a překvapí, že tam je pětka vzadu Černošek, Židlický, před nimi Plekanec s Jágrem a Tlustým. Černošek tentokrát zůstává na modré čáře se Židlickým už v pátek proti Vítkovicím. Kladno předvedlo několik variant sehrávání přesilovek, samozřejmě při pouze jediné by soupeře moc nepřekvapili. Židlický, teď Tlustého, Plekanec, Jágr. Domácí mají v obraně Valina a Filipa. Před nimi Foster a Jorik Trej. Tlustý, Židlický. Plekanec teď před brankou, puk se k němu nedostal na případnou teč. Znovu Židlický. Tlustý. Otvírá se před ním prostor, puk byl tečován o brusli Radka Filipa a domácí dostávají hru do středního pásma, ale čas na vystřídání zatím nemají. Tlustý o mantinel na Plekance. Jágr. Tady bude pálit Macholda, který mezi tím přišel na led. Jaromír Jágr jako poslední z té první pětky odjíždí na... Tak nakonec ne. Vypadá to, že možná stráví kompletní 2 minuty na ledě, tak jak to předváděl už v předchozím kole. Patera.
Jágr číhá u mantinelu na modré čáře, teď se dostává k puku a chtěl přihrát Hovorkovi, to se nepodařilo a je tady přečíslení domácích. Michal Brož a s ním Ivan Rachunek. Michal Brož, ale výborně zasáhl Macholda a potom také Chábera, ale bylo to s faulem. Marek Hovorka bude vyloučen. No. Já jsem hodně zvědavý na ten opakovaný záběr. Tady přišla ta přihrávka nepřesná. Teď situace 2-1. A teď dovole, ano. Macholda tam výborně dal hůl, ale potom i skvěle zareagoval Chábera, který okamžitě ten kotouč dokázal traktit, dostat ho pryč. Asi za tenhle zákrok šel na trestnou lavici. Takže dnes už po třetí se bude hrát ve 4, teď pouhých 8 sekund a pak začne spartanská přesilovka. No, tak ta situace 2-1 nebyla dobře sehraná. Myslím, že Michal Brož tam měl spoustu času, ale dostal se moc blízko brány a už to musel řešit přihrávkou a myslím, že v tuto chvíli není ani sám se sebou spokojen. Palský společně s Kuchlerem, Drtinou a Majeským teď zahajují oslabení Kladna. Linkova formace proti nim. Když zatím ne. Ano, už jsou kompletní i s Pacovským a Tenkrátem. Hlinka, tenkrát. Před brankou je Pacovský, tenkrát si vyměňuje puk s Hlinkou. Tady má napřeženo Majlem. Cháberu skvělý zákrok, ještě donáška, je to gól. 34 minut a 26 sekund jsme čekali na první zásah dnešního zápasu. A Sparta se prosazuje v přesilovce. A je naprosto jasné, že Petr tenkrát si s tím kotoučem poradil daleko lépe než Piskáček, který netrefil tu odkrytou bránu. Petr tenkrát si na to počkal, srovnal si puk a vyrazil tu láhev, která byla nahoře na bráně, kterou tam měl Chábera proto, aby se občerstvil. Teď to uvidíme, jak to šlo úplně nahoru. Ta láhev vyskočila do vzduchu, ten kotouč tenkrát trefil naprosto perfektně, připravil si to zakončení, nezmatkoval, dokázal zužitkovat tuhletu 100% akci a i přesto, že tam další hráči skočili, snažili se zabránit, tak už nezabránili tomu, aby zvedl kotouč přímo nahoru pod horní tyč. Sparta dává svůj 6. gól v přesilovce v této sezóně a polovinu z nich střelil 160 Petr tenkrát. Tady je bývalý kouč Sparty František Výborný. Vlastně nejúspěšnější kouč v historii spartanského klubu. Asistence pro Majlema, který pál od modré čáry, to byl výborný zákrok Chábery a Pacovského, který stačil přimést puk na volného Petra Tenkráta. Takže účastník letošního mistrovství světa a stříbrný medailista z Rigy před 6 lety Petr Tenkrát otevírá skóre a nebude se opakovat tedy výsledky z předchozí sezóny, kdy tady na Spartě v souboji s Kladnem padaly góly až prodloužení. Tak Švarc byl připraven ten puk sebrat, ale předstihl ho tak o hlavu a půl vyšší David Kočí. Piskáček. A David Kočí bude vyloučen. Příliš výrazně si teď vyskočil na kladenského obránce. Tak jak si předtím vyskočil pro ten kotouč, tenhle skoro 2metrový borec, to není David Kočí, tak tentokrát si tam pustil zase ruku na špacír, jak se říká, ta udeřila jednoho z kladenských hráčů, myslím Piskáčka do obličeje a za to bude muset David Kočí na trestnou lavici. Tady je vidět, jak ta přesilová hra Spartě klape a hlavně ten klid, který ukázal Petr tenkrát. Je to opravdu střelec a to se pozná už v tom zakončení, s jakou chladnou hlavou dokázal ten puk usměrnit tam, kam potřeboval. Na druhou stranu jsme viděli tu obrovskou šanci kladenského Piskáčka, který udělal skvělou kličku, ale nedokázal ten kotouč zastrčit. Na druhou stranu Petr tenkrát obrovská radost, protože posunul Spartu do vedení. V tuhle chvíli tedy ve své kariéře v extralize má shodný počet gólů i přihrávek 76. Je hodně rozezlený David Kočí, ale ten faul tam byl jasný a
rozhodčí stál dost blízko na to, aby to viděl. Nebo udeřil rukou do obličeje. Teď to uvidíme znovu. Podívejme se, jak vyletla ruka. Skáček má hlavu v zákonu po tom druhém úderu. Takže pátý pokus pro Kladno. Jágr rozezleně zahodil zlomenou hokejku po té své ráně. Teď ovšem jsou kladenští v šesti. Jágr si to teď uvědomil, vrací se. On ho mezi tím vystřídal jeden z hráčů a teď si toho všimli také rozhodčí. Tam přišla teď chyba. Kladno opravdu bylo v šesti, jednoznačně teď. Tam totiž došlo k tomu, že jakmile Jágr zahodil hokejku, tak to vypadalo, že bude střídat. Teď ji zlomil, rozezleně zahodil hůl a vypadalo to, že sleze, ale pak si uvědomil, že hokejky jsou na konci té střídačky. V tu chvíli už tam skočil, myslím, Hovorka a on si vzal hůl, vybral si jednu ze svých holí a okamžitě začal hrát, ale teď si všimne, že jsou šesti, proto rychle vyskočil a už bylo pozdě, hlavní rozhodčí to dobře viděl. Ale záběr nám to perfektně odhalil, vlastně, co se dělo kolem kladenské střídačky. Přesně tak, ve chvíli, kdy si Jágr uvědomil, že hokejky jsou narovnané na konci střídačky, tak si pro ní rychle zajel a chtěl hrát dál, ale to už mu nebylo umožněno. Takže stejný přestupek, za který pikala Sparta v první třetině. Teď Marek Hovorka sám na trestné lavici, vlastně hráč, který vystřídal Jágra. Znovu se bude hrát ve 4. Broš proti Plekancovi. Čas 35-32. Broš stále u puku. Snaží se obejít Židlického a natlačit se před branku. Spartanští fanoušci se teď hodně zlobí, že se nebude vylučovat. Plekanec. Před branku si sjížděl Marek Černošek. Teď zase všechno zpátky. A vidíte, že Černošek to stihl a už je u Broše. Plekanec. Broš. Černošek rozehrává přes Židlického, Hlaváč. Zahledl se, jaká je situace na modré čáře a nakonec přihrává Drtinovi, jeho rána. Gavrilec rukavicí odhodil puka, ten nakonec skočí v brance. Tomáš Plekanec překvapuje Marka Švarce. Tak Kladno neskorovalo z obrovských šancí a teď nakonec vyrovnává po takové nenápadné otočce Tomáše Plekance. Dobře si vzpomeň na to, co jsme říkali před zápasem, že Plekanec je skvělý v tom oslabení, kdy dokáže odhadnout situaci a naložit dobře s pukem. Tady přijde ta rána. Tam jeden z obránců zazmatkuje, odhodí ten kotouč a Plekanec ho získá z otočky, vypustí takovou střelu, která jde těsně nad beton. Švarc, který si myslel, že kotouč má mezi betonem a lapačkou, mu proskočil. Vidělo na poslední chvíli, protože mu ten kotouč schoval jeden z hráčů Sparty. Tvrdá rána vystřelená na Švarce, který si na ní vyjel, pak došlo k tomu odhození a Plekanec okamžitě z otočky. Skvělá orientace, skvělá střela a taky obrovská radost. Druhý gól pro Tomáše Plekance po jeho návratu do české extraligy. U něj ta pauza od posledního zápasu, který odehrál v nejvyšší české soutěži, byla 10letá. Kladno hrál v neúspěšné baráži na jaře 2002, kdy Kladno sestoupilo do druhé ligy, do první ligy, do druhé nejvyšší soutěže. Teď Petr tenkrát znovu prověřil Jana Cháberu. A to pro něj byl jenom bombonek. Sice tvrdá rána vystřelila nahoru, ale bylo vidět, že Chábera na ní byl připraven a hlavně tu ránu viděl a s tím brankáři v extralize nemají problém. To by musela být opravdu nějaká speciální rána nebo špatně vystřelený kotouč. Jeho nechytli. Jinak Tomáš Plekanec v tuhle chvíli 5 bodů za necelé 3 zápasy odehrané v letošní extralize a touhle trefou oslavuje svůj 100. zápas v nejvyšší české soutěži. Jágr stále se hraje ve 4. Vyskáček se Židlickým, teď se ale srazili na modré čáře.
A Piskáček tu situaci zachraňoval tím, že puk chvilku schoval pod rukavicí. Podržel ho, nejdřív si na ně Teď lehl to a uvidíme. potom ho vzal do ruky a přidržel ho, což je zakázané. Okamžitě přerušili hru rozhodčí ale Strážka Židlický šel na osu, tak jak obránce by měl být a nechtěně se s Piskáčkem srazil, potom sám vždycky upadl, ale to bylo ve chvíli, kdy byla hra přerušená. Kdyby to pro domácí dopadlo lépe, tak Petr tenkrát vyšel do breaku, ale vidíte, že ani takováto situace Marka Židlického nějak nerozhodí. Sparťané teď v útočném pásmu. Jánský společně s Pacovským. Sparta je kompletní, ale její přesilovka bude jen čtvrtminutová. Běží 38. minuta zápasu, stav 1-1 po trefách Tenkráta a Plekance. Tedy spoluhráčů letošního bronzového týmu na světovém šampionátu. A potkali se i před 6 lety. Rize, kde oba debutovali na mistrovství světa. Macholda společně s Laváčem tlačí spartanskou dvojici Jánský, Pacovský k mantinelu. Petr Jánský. Tady je rána bez přípravy od mantinelu od Troje Majlema a znovu se domácí fanoušci zlobí. Petr tenkrát teď odjíždí v hodně nehokejové pozici, ne, je to Dominik Pacovský. Na druhé straně padá Hlaváč, Černošek. A trefil tyčku, po druhé dnes Spartu zachránila tyčka, nenápadná střela, tentokrát to byla ta pravá tyč Marka Švarce. Lekanec, Jágr, u něj Foster, Jágr padá a Foster se dostává k puku, ale jenom na chvilku. Jurek Trej. A je to velká šance! Čtvrtý útok Sparty se poprvé v sezóně prosazuje Alex Foster. Tak střed čtvrté formace s prvním mladenským útokem teď dopadl dobře pro Spartu. A čtvrté formaci se teď vyplatil ten důraz a to napadání. To naprosto perfektně, tady totiž vyboval Kotouč, šli 3 na 1, i když to už bylo dobruslené, ale ta střela přišla z úhlu. Ten Kotouček dostal přes brusle jednoho z hráčů Kladna a přes Židlického brusle, ano, a Foster už měl jednoduchou možnost zakončit. Podívejme se, Židlický nemohl vůbec nic dělat, byl těsně před hráčem a byl to Treje, který vystřelil, jeho brusle stečovali Kotouč k Fosterovi a ten naprosto odkryté branky zvýšil na 2-1. Vládáme si to ještě jednou. Druhýho góla Sparty Praha dává hráč číslo 23, Alex! Už jsem zmiňoval v loňské sezóně Alex Foster. V základní části 11 gólů. 3krát se prosadil v přesilovce, jednou i v oslabení. A uvidíme další vyloučení, zahákování. Kuchler odchází na trestnou lavici, ono tam bylo už pošťuchování předtím, než se Kotouč hodil. Teď vidíme, jak jsou dvojce, které si vyměňují názory na ledě. Úplně ne všichni souhlasí asi s tím druhým svým soupeřem ve všem a Treje má tyhle ty momenty velice rád. Myslím, že už na začátku, než se vhodila ta bule po té druhé brance, tak tam bylo pošťuchování a za to Jiří Kuchler teďka jde ven, protože tam to vidíme, zahákoval Michala Broše a to viděl. Předloni byl třetím nejproduktivnějším hráčem Kladna. Už nastřílel 13 gólů. Čas 38:43. Vyloučený hráč týmu Olympíři Kladno číslo 19. Spartanská přesilovka. Připravený Jan Chábera. No, Valen si tam rychle zaťukal, ať mu vrátí Kotouč, protože byl na ose a viděl tam jednoho z hráčů Sparty těsně před Cháberou, což je velká šance zastínit brankáři jeho rozhled a Valen okamžitě střílel na Cháberu. Prošova formace bude pokračovat.
Znovu střet na buli. Brož versus Plekanec. Valin. Filip. Probíhá poslední minuta druhé třetiny. Brož. Filip jde do souboje v rohu společně s Brošem. Teď převaze proti Plekancovi Židlický. Je ale skrytý pod bruslí Plekanec mu ho přikopnul. Tomáš Plekanec, jeden z nejvážnějších fotbalistů vždy před zápasem. A teď byl faulován. Tomáš Plekanec teď svojí aktivitou vybojoval vyrovnání počtu hráčů na ledě. Čekal celou dobu Plekanec, až budou moct zaútočit a okamžitě také se vrhnul do toho útoku. Tady vidíme to zahákování. Filip tam hokejkou neumožnil hrát Plekancovi a za to asi půjde na trestnou lavici. Tlustý tam dobře ten kotouč časoval tak, aby ho Plekanec dostal do jízdy a mohl ho tečovat, ale ten se k té teči už vůbec nedostal, protože to hákování tam bylo a Plekanec si toho byl vědom. Jdeme, zpátky borci! Radek Filip, který proudí svoji třetí sezónu ve Spartě. ...26 sekund do konce druhé třetiny. Dnes velmi oblíbený poměr 4-4. Majlem, Gavrilec, teď zámořská obraná dvojice Sparty. Patera. Je s Jágrem na ledě, na ty poslední vteřiny, stále Pavel Patera. Sražený puk, teď Švarc musel být v pozoru. Kladno se ještě bude snažit dostat puk do střelecké pozice. Macholda! Ještě jeho velká šance, dorážka a míjí podobně jako Piskáček. To bylo opravdu v poslední vteřině druhé třetiny a Kladno po druhé jeho obránce ve vyložené šanci míjí branku. To je neuvěřitelné, protože já myslím, že opět úplně odkrytá branka. Teď to vidíme a znovu úplně mimo zařízení. První rána, která se odrazila zpátky, on si potáhl kotouč, ale znovu naprosto nepochopitelně zazmatkoval místo toho, aby si připravil a taky na konci to bouchnutí do toho tvrzeného skla. To byl stek. Byla snad ještě větší šance než u Jana Piskáčka, který to měl přeci jenom přes backend a i proto po dvou třetinách vede Sparta 2-1, zatím rozdílový gól střelil Alex Foster. Radek Filip bude ještě 43 minut a 34 sekund na trestné lavici. Vyloučeného hráče mají také hosté Jiřího Kuchlera, ale ten se vrátí dříve. O necelých 50 sekund, takže pak, pokud nebudou další vyloučení, bude následovat kladenská přesilovka. Početní výhodu ale dnes zatím využili pouze domácí. Byl to ten první gól celého utkání Petra Tenkráta, který odstartoval pasáž 4 minut a 9 sekund, kdy padly 3 branky. Jágr natahuje se za pukem, Majlem ho ale potom už nepustil do lepší pozice a domácí se teď osvobozují zakázaným uvolněním. Černošek sjel pro ten kotouč, který šel přes všechny čáry. Jsem hodně zvědavý, jak velký tlak dokáže Kladno vyvinout, aby srovnali tady ten stav, anebo jestli budou čekat právě na tu výhodu přesilové hry. Kladenské obraně rozhodně nechybí zkušenost, to jste mohli vidět i podle čísel Marka Černoška, pokud vezmeme věk ostatních zadáků, Židlického, Majeského, Macholdy, Mocka, všechno výrazní třicátníci. To dnes ještě chybí Libor Procházka.
tým Rytíři Kladno. Který za 2 dny oslaví 38. narozeniny. Jaromír Jágr stále u puku, teď tam byl ale úplně sám, přesto dokázal udržet kotouč na holi. Pomoc přijel mimo jiné také Patera, který je teď u puku. Jágr před brankou, za ní Plekanec, Patera, Plekanec. Teď tedy nikoliv s Jiřím Tlustým, ale Paterou. V téhle sestavě Plekanec, ale ten puk nedošel ke Švarcovi, byl zblokován. Majeský, Patera. Poslední čtvrtminuta z trestu Radka Filipa, Plekanec. Židlického ráda, Švarc připraven, ale nemá puk pod kontrolou. Jágr se snažil dorážet. Majeský. A přestože i ten Švarcovi puk vypadl, rychle ho dokázal přikrýt. Ale ta výměna Tlustý Patera tam nakonec zafungovala. Ta přihrávka Patery byla skvělá, ale potom přišly tyhle 2 rány. Švarc se hodně zapotil, ale byl rozhýbán. Tady netrefil přesně lapačkou, tak jak by potřeboval. Plekanec předal Židlickému hned na střelu bez přípravy. Švarc neudržel kotouč, Jágr se tam objevil jak zjevení a okamžitě hledal kotouč, který dokázal vyšťourat. Plekanec znovu nabíjel na modrou čáru. Krásná spolupráce. Patera zůstává na ledě teď už se svými parťáky z druhého útoku, Hovorkou a Hlaváčem. Majeský také přepustil své místo na modré čáře. Tak nakonec ještě zůstává na ledě společně s Jiřím Drtinou. Tady masáž stehen Jaromíra Jágra. Se nechává vyklepávat nohy, které ho asi táhnou. Nicméně v tuto chvíli NHL ještě normálně hráči nehrají zápasy, proto pro ně to je hodně brzký start téhle sezóny. Před 8 lety při poslední výluce Jaromír Jágr odehrál 17 zápasů, v 5 nebodoval. Hlídat ho ukázali slávisté hráči Jihlavy, Karlových Varů, Vítkovic a také Znojma. Mimo jiné i 2 týmů, které už v nejvyšší soutěži nehrají. Radek Filip, poslední vteřinka bývá z jeho trestu, takže už je připraven ve dvířkách. A jednou z věcí, která zatím určuje skóre, je určitě úspěšnost Sparty v oslabení. Hlaváč. Stále Jan Hlaváč, Hovorka. Teď se sjeli společně s Paterou k Majlemovi, ale Hovorka pravděpodobně fauloval, možná sekání. Výhoda Sparty, která teď jde ve velkém počtu před kámeru. Nakonec David Kočí se objevil vlastně až na brankovišti a snažil se tečovat tu nabídku od Pacovského. A bylo to dobře sehrané a Sparta okamžitě zaútočila, bylo vidět, že si na to věřili, ale tentokrát bude hrát Kladno v oslabení. Uvidíme, kde tady přišlo to sekání. Majlem měl kotouč na holi, Hovorka ze zadu přiletěl a přerazil o jeho hůl tu svojí, která se potom válela. Tady je to zakončení Pacovského, který na to neměl tolik času a klidu, protože byl dobruslen Hlaváčem a proto ta střela neměla razanci a přesnost. Obvykle nevydrží hůl faulovaného hráče, teď to bylo naopak, teď si vlastně Hovorka vykoledoval 2 minuty a navíc přišel o hokejku. Takže střelec 2 přesilovkových branek v letošní sezóně. Z těch celkem 3, které zatím Kladno vstřelilo. Prosadil se proti Brnu a také v pátek doma proti Vítkovicím. Krásnou ranou zvyšoval Marek Hovorka na 2-0, teď na trestné lavici. Filip Brož. Informace Sparty, Ton. Halinovu ránu srazil Eberle. Rachůnek. Brož, Filip. Brož. Valin. Petr Ton, jeho střela, Chábera vyráží, Rachůnek, u něj Židlický a Rachůnek padá, nebude se ovšem vylučovat. Valin.
ze Spartanů zůstává ležet a teď už to vypadá, že Marek Židlický podruhé bude putovat v zápase na trestnou lavici za crosscheck. Těžce se zvedá z ledu, uvidíme, co se tam stalo. Židlický asi na nic nečekal a tady přišel ten crosscheck ze zadu. Tam, kde hráči končí kalhoty a začínají nárameníky, tak Marek Židlický přistrčil a teď musí na trestnou lavici a to je velká šance pro hráče Sparty. Touhle příležitost jsme tu ještě dnes neměli. Minutu a 15 sekund. Výhody 5-3. Tam řada Jaroslava Hlinky, která vstřelila první gól v početní výhodě, tedy včetně Petra Tenkráta, a vylepšené je to ještě o Petra Tona, takže 4 útočníci a s nimi Arivalin. Ton, Hlinka, zpátky na Tona, Ton má hodně prostoru, pálí, Chábera vyráží, Pacovský a nakonec Tenkrát nedává gól, ještě Petr Ton, obrovský závar. Tak teď Tenkrát byl v obrovské příležitosti přidat další přesilovkový zásah. Hlinka zpátky na Valina. Hlinka. Zde se brání s tlustým Klekancem a Černoškem. Tenkrát. Dlouho si hraje s pukem. Pacovský cloní Cháberovi. Ton. A tady bude pálit Valin. Sražený pokus Jiřím Tlustým. Znovu Valin. Tenkrát. A Valin už je ve středním pásmu. Musí si dávat dobrý pozor proti Tlustému. Ton. Tenkrát. Hlinka. A Tenkrát ze vzduchu. To bylo hodně těžké, netrefil. Hovorka je na ledě. A Číhal teď zda nedostane dlouhou přihrávku na modrou čáru. A jde hodně důrazně po Valinovi. Dostává se k puku. Hlaváč. Hovorka. Na modré čáře Majeský, tak hosté teď v oslabení se drží v útočné třetině. To nejhorší přežili, ač Sparta rozhodně ty kombinace nesehrála špatně, gól z toho nebyl. No a končí už také poslední vteřiny přesilovky 5-4. Marek Židlický už je také zpátky v akci, teď u puku. Odjíždí ale střídat. Tam byli chvilku 3 obránci, byl tam i s Majeským a Drtinou. Brož, ale neskrotil puk. Drtina. Eberle a jeho pokus nadzdvihl trojmajlem. Takže rychlé kombinace Sparty v přesilovce 5-3, ale gól to nepřineslo. Přesně tak, ta přesilová hra vůbec nebyla špatně sehraná, byl tam tlak do brány, ale nedokázali ten kotouč prostrčit, dobře to tam udělal Tlustý a Mára Černošek, který dokázal ten kotouč dostat pryč, pak přišla další rána, tenkrát zkusil trefit nahoru, nevyšlo to a pak už se kupila chyba na chybu a vlastně tomu pořádnému zakončení už se Sparta nedostala. Petr Ton zatím v sezóně 4 body v prvních 3 kolech. Pacovský nahazuje. Macholda. Látal. Teď si připravil puk Eberle a snažil se najít před brankou Dragouna. Látal, Dragoun. Něj kočí. Látal. Prošel teď kolem brankoviště a dostává se k němu Bahenský. Pacovský. Simon. Znovu nejmladší hráč ve spartanské sestavě. Prvé na začátku srpna oslavil 18. narozeniny. Kancova Letka je na ledě. Černošek.
Takhle vypadá na icing. V čase 46:29 drží Sparta náskok 2-1. David Kočí se Zdeňkem Bahenským na spartanské střídačce. Loni Zdeněk Bahenský, přestože hrál za nejslabší extraligový tým, tedy za Mladou Boleslav, dokázal nasbírat 18 gólů a tady vidíme jeho reakci po té, co se vracel z posledního střídání. Nebyl s tím moc spokojen, tak to ventiloval na střídačce. Je tam znovu ten čtvrtý spartanský útok a ten exkluzivní kladenský první. Jednou už se to vyplatilo při té zatím rozdílové akci. Viděli jste v detailu Rika Treje, který hodně přispěl ke gólové akci na 2-1. Takže Foster proti Plekancovi úspěšný, Filip. A podívejte se, takhle hraje Saša Trej, takhle přimáčkl Židlického na mantinel. Černošek v souboji se starším z bratrského dua Skán, tedy s Jorikem. Myslím si, že úkol téhle trojky, pokud jde na Plekancovou řadu, je naprosto jasný a tady to předvedl Saša Trej. Saša Trej tam nadzvedl Židlického a odhodil ho potom a svedl ještě jeden souboj s Jágrem. Nakonec se musela Sparta stěhovat do středního pásma. Tentokrát Plekanec vyhrál proti Fostrovi. Židlický. Černošek, Jágr. Ale musí se vracet pro puk až k brankové čáře. Černošek, Židlický. Plekanec. Najížděl proti Valinovi a teď se hosté vyhánějí z útočného pásma, ale Cháberova. Výborná dlouhá přihrávka na Jágra. Ton. Má rozjeté své spoluhráče. Petr Ton. Brož. Nepřešel přes Majeského. Jágr. Tak na podruhé už dostal puk na Pateru. Patera naznačil ránu. Plekanec objíždí branku a vyrovnává na 2-2. Tak to byla krásná Plekanec akce. dává svůj druhý gól v zápase a drží svoji normu. Co zápas, 102 body. Neuvěřitelně povedená akce. Patera ukázal, v čem je opravdu úplně nejlepší, a to je v držení kotouče a předání toho puku dalšímu hráči. Plekanec to udělal náramně, objel branku a byla radost se na tu akci, na to zakončení podívat. Jak nezmatkoval nikdo, tady přišla přihrávka Jágra na Pateru, který podržel kotouč, naznačil střelu, potom dokázal předat ten kotouč naprosto přesně Plekancovi a ten věděl, co má s pukem dělat. Objel branku, vytáhl Švarce na jednu stranu, tahle nahrávka, ta byla exkluzivní. Švarc tam šel, že se bál, že bude hned střílet. Plekanec zachoval chladnou hlavu střelce, dokázal obět z branku a tahle ta povedená akce a pak už jenom ta radost. No, myslím, že asistenci by měl mít i Jaromír Jágr, který vlastně přihrál Paterovi a ten to potom fantasticky vymyslel na Plekance. Ale sami jsme viděli, co udělá naznačení střely a potom perfektní přihrávka. Takže Plekancova bilance v letošní extralize necelé 3 zápasy, 3 góly, 3 asistence. Byla připsána i Jágrovi ta přihrávka, tak jak si říkal, protože tam Jágr nahrával Pavlu Paterovi v tom středním pásmu a to už to všechno dovršil. Přitom celá ta gólová akce začala velmi nenápadně. Jágr jakoby odflinkl tu první rozehrávku, na chvilku nabídl puk soupeři Michalu Brošovi, ale na podruhé už mu pas na Pateru vyšel. Pacovský. Vátal, ale předtím se k puku rychleji dostal tenkrát. David Kočí.
Plekanec. Teď je na ledě s Tlustým a Eberle rychle pouští na led Jágra. Vidíme, že teď se elitní kladenská formace dostává zpátky na led dříve, nebyly prostřídány všechny formace. Simon. Teď vedle Jágra, tak to je opravdu souboj dvou hráčů naprosto rozdílných. Když se Dominik Simon narodil, tak Jaromír Jágr už měl 2 Stanley Cupy, bronz mistrovství světa. Bylo to vlastně před sezónou, kdy byla první z těch posledních 3 výluk, tedy na podzim 1994. Tlustý se dostává k puku a přihrává Plekancovi. Ten teď útočil na hat-trick, ale přeci jenom bylo to z úhlu backendem. Další puk teď směřoval před Švarce, ale nedošel až do spartanského brankoviště. Asi také proto trenér Vojta vystřídal, aby právě Takr měl volnější ruce. Židlický. Patera. Hlaváč měl jednu brusli na modré čáře. Proto akce hostů mohla pokračovat. Filip. Kostr netečoval ve středním pásmu a zakázané uvolnění. Tady je Tomáš Plekanec, dvoukolový střelec dnešního zápasu. Před malou chviličkou znovu ohrozil Marka Švarce. Je to ta situace, kdy Plekanec zkoušel backendem zvednout kotouč nad klečícího Švarce, ale nepovedlo se mu to tak, jak by potřeboval. To znamená úplně kolmo nahoru. Švarc také šel později dolů, ale trefil vyrážečku, kterou měl u ledu. Třetí kladenský útok. Látal. Teď je tam místo Michala Dragouna Jiří Kuchler s Látalem a Dragounem. A znovu zakázané uvolnění domácích. Zakázané uvolnění. Znovu ta lajna nemůže střídat a teď tam na ně přichází ta první kladenská lajna. Dvakrát už byl kotouč přes všechny čáry, nedokázali ten čtvrtý útok vystřídat, proto Kladno okamžitě využívá toho, že Krajové a Postry jsou unavení a posílá tam to nejlepší, co má. Richard Žemlička ještě ukazuje také předměty u spartanské střídačky na ledě. No a tím hlavně drží čas, to je jenom záminka k tomu. Nechá trošku odpočinout. Odpočinout, přesně tak. Je jenom něco rychle ukázat, aby se nemohlo vhazovat a hráči na ledě mohli dýchat. Takže Plekanec proti Fostrovi. Plekanec teď hrál puk dopředu, tam si najížděl Jágr. Ale teď by mohli střídat. Se popovídal s Jurikem Trejem. A někdo ze Sparty půjde ven. Tam to vypadá, že ten kotouč, který šel do té ochranné sítě, nikdo netečoval a Radek Filip. Kladeňáci na to poukázali a hlavní rozhodčí okamžitě vylučoval. Teď se tam domlouvají, jak to celé bylo, ale je to teďka už naprosto zřejmé. Přesilová hra 5-4 a obrovská šance pro Kladno. Sparta na začátku třetí třetiny nevyužila téměř minutu a čtvrt přesilovky 5-3. Teď poprvé bude hrát ve třetí třetině v oslabení. Tak to může být jedna z klíčových situací celého zápasu. Už se ale dostává Valin, protože přes Majlema se k němu neprobili ani Jágr, ani Tlustý. A fanoušci teď zatleskali projížďce Jurika Treje ve středním pásmu. Židlický teď byl připraven na střed. Jágr. Ale ta rozehrávka zatím je hodně kostrbatá. Židlický.
Tlustý. Plekanec. A znovu hosté přicházejí o útočné pásmo a dopředu pálí. Michal Brož, přihrávka na Rachunka. A znovu na druhou stranu Tlustý. Ale většina jeho spoluhráčů šla střídat. Na ledě už je Macholda, Hovorka, Hlaváč. Majeský a Patera. Majlem neskrotil puk, Majeský, Patera, Macholda. Od Hovorky dostává Patera puk zpátky. Macholda pálí, Švarc vyráží, obrovská šance a tentokrát hosté prázdnou branku trefují. Marek Hovorka. Jeho třetí přesilovkový gol v sezóně. Kladno poprvé využívá početní výhodu v zápase a v 52. minutě vede 3-2 na Spartě. Ale zase to celé vymyslel Pavel Patera, který vytáhl hru až k modré čáře, naznačil přihrávku dolů a potom backendem skvěle prohodil kotouč. Okamžitě přišla rána bez přípravy. Švarce pokusil ten kotouč chytit, ale nepovedlo se mu to. Hovorka to dokázal trefit ze vzduchu. Fantasticky baseballově. Zorientoval se výborně a měl čich na tu branku. Tady přišla ta tvrdá rána, kterou Švarc nedokázal chytit do lapačky. Hovorka okamžitě vystartoval, dokázal trefit ten puk, který byl ještě ve vzduchu a Kladno se mohlo radovat, ale opravdu to, co tam předvedl na modré čáře Pavel Patera, bylo fantastické. Tak do třetice Kladno trefuje prázdnou branku a možná vlastně z té nejtěžší pozice Hovorka vlastně musel trefovat ze vzduchu. Je to tak, on to měl opravdu z těch tří nejtěžší trefit ze vzduchu letící kotouč, to je vždy velice složité. Předtím to dvakrát měli kladeňáci naprosto odkryté, nedali a teď se jim to povedlo. Během 4 minut a 11 sekund Kladno otáčí skóre a poprvé v zápase rytíři vedou. A jak to špatně s nimi vypadalo na začátku třetí třetiny, kdy hráli dlouhé oslabení ve třech. Teď jsou na koni, Látal. Snaží se motat hlavu Gavrilecovi. Tam byl souboj Kočího s Eberlem. Kočí rychle rozpažil. Já nic, já jsem nefauloval. Pacovský. Sparta teď bude muset otevřít hru, tlačit se do útoku. To se jim zatím nevede. Jágr s Plekancem zpátky na ledě, Plekanec Tlustý a je to 2-4. Třetí bod pro Tomáše Plekance a velmi důležitá trefa pro Jiřího Tlustého. Jeho třetí gól ve třetím zápase. Ale to byl opravdu, jak se říká hokejově, slepenec. 2 góly rychle za sebou, které Kladno dokázalo dát. Teďka po souhře Jágr, Plekanec, Tlustý, který do naprosto odkryté branky dával gól a ta souhra se teď prokázala. Sparta na to nedokázala rychle zareagovat. Jágr předal kotouč Plekancovi, ten postrčil na Tlustého, ten už byl úplně sám a zastrčil ten puk za záda Švarce, který byl úplně mimo branku. Tady vidíme tu zadovku, kterou Jágr předal, Plekanec naznačil střelu a znovu další zadovkou postrčil, Tlustý tam přijel a už se jenom radoval. Dokázal prostrčit kotouč a trefit hlavně odkrytou branku. Jiří Tlustý se prosadil proti Slávii, proti Vítkovicím i proti Spartě. Jeho třetí trefa. V extralize debutoval v sezóně 2005-2006. Tehdy ve 44 zápasech dal 7 gólů. Teď je jeho pozice v týmu úplně jiná. Teď znovu končí mimo hrací plochu a je ta věc, kterou se česká extraliga liší od mezinárodních zápasů. I puk, který skončí na střídačce, se bere jako zdržování hry. Pěkně. A další tedy těžká chvíle pro Spartu. Saša Traj bude vyloučen. Přesně, jsme viděli to vyhození a tam hráči natlačili ten kotouč tak, aby spadl zpátky do hřiště. On sice spadl, ale rozhodčí to dobře viděli, proto okamžitě reagovali a bez jakékoliv diskuse vyloučili Trajeho a ten si šel sednout na trestnou lavici. Tady vidíme tu první zadovku Jaromíra Jágra, který předal na Plekance. Plekanec naznačil a potom postrčil ten kotouč do boku, ale to už nestačil nikdo dobruslit. Myslím, že tam byl ten čtvrtý spartanský útok a Švarc byl úplně mimo branku. Pustý už to měl velice jednoduché, ale viděli jsme, co se dnes nedalo
dát, tak Kladno několikrát netrefilo, teď to zvládli naprosto bravurně. Tak při poslední vyloučení za vyhozený puk, to byl Radek Filip, Sparta pikala zatím rozdílovou trefou Marka Hovorky. Teď Saša Trej, o 7 let mladší, brácha Jorika na trestné lavici a pro Kladno další šance ještě více utéct. Třetí třetinu zatím rytíři vyhrávají poměrem 3-0. A na ledě je znovu jejich nejobávanější zbraň, tedy první pětka. Plekanec, Židlický, Plekanec. Židlický, Černošek bude pálit mimo. A rána se odrazila tak prudce, že Marek Židlický teď hraje z vlastního obranného pásma. Jágr. Vrátil se k němu Jorik Trej, tlustý Jágr, Židlický, Černošek. S Jorikem Trejem brání Foster, obraně Valin a Filip. Jágr a znovu zadovka, Plekanec. Jágr teď v brankovišti a právě proto budou rytíři vyhráni do středního pásma. Tady vidíme Jágra, který tou zadovkou nabídl Plekancovi kotouč, ten okamžitě zvedl hlavu, snažil se získat výhodu v tom prohození, ale už se nedostal k tomu, aby ten kotouč poslal před brankáře Švarce. V podobném kousku skoroval Jaromír Jágr v loni ve čtvrtfinále proti Spojeným státům americkým na světovém šampionátu v Bratislavě, kdy také takhle rychle si vyměnil puk s Plekancem a završil svůj hat-trick. Elitní řada Kladna zůstává na ledě. Černošek. Valin rukavicí a nakonec hokejkou nedostal puk z obrané třetiny, protože smolně trefil Jorika Trejesna do helmy. Až teď díky Radku Filipovi se Sparta dostává ke střídání. Židlický. Majeský za pukem pádí Patera, ale před ním odehrál Gavrilec. Jánský. Oslabení jde dopředu, ale ta střela mířila hodně vysoko. 5,25 minuty do konce normální hrací doby. A Kladno najednou má dvougólový náskok. Teď se srazily dvě hokejky a puk skončil mimo hrací plochu. Co bude ve středním pásmu a Kladno už bude chtít tenhle zápas jenom dohrát, i když je to 5 minut před koncem a obrovské šance ještě můžou přijít, protože přeci jen Sparta na to má hráče, ale musí hrát v 5. Kuchler už definitivně ve třetí formaci mezi Eberlem a Dragounem. Tým HC Sparta Praha hraje v plném počtu. Tak domácí jsou kompletní a mají necelých 5 minut na dotažení tohoto zápasu, alespoň do prodloužení, tak jak končily vzájemné duely na Spartě v předchozí sezóně. Ale dnes naštěstí jsme nemuseli čekat na gól tak dlouho. Slavníka s Dominikem Pacovským na střídačce. Jaroslav Hlinka si v těch posledních minutách moc nezahrál. I tím, že Sparta hrála v oslabení, takže jsme ho neviděli moc na ledě. Teď je v akci první formace domácích. Petr Ton přiťukl puk Filipovi po Brošově úspěšném hazování. A po delší době se scházejí útoky Broše a Plekance. Ton. Valin. Souboj s Tlustým a Tlustý vybojoval puk. Jágr. Tak teď vycítil více prostoru ve středním pásmu. Plekanec pokračuje ve forecheckingu. Jaroslav Hlinka je na ledě. Rachůnek. Rachůnková střela a lapačka Jana Chábery
Ještě rychlá pochvala od Rachunka. No to dobrá střela, on se tam prosmíkl, Rachunek na nic nečekal, okamžitě vystřelil. Šlo to zápěstím, rychlá rána, Chábera po ní máchl, chvilku to vypadalo, jako kdyby ten kotouč vůbec nečekal, ale ta lapačka zareagovala tak, jak měla a schoval puk v tom košíčku, který tam je a Rachunek takhle přijel a poplácal svého soupeře. Výkony Jana Chábery se nesmějí ztrácet v tom, co předvádí elitní kladenská formace. Pátek velmi výrazně přispěl k vítězství nad Vítkovicemi 4-1. Zápasem měl 31 zákroků. Hlaváč teď nahazuje a získává pásmo. Hlaváč hraje velice dobře. Tohle patery, to spolu sedí, myslím, že přesně vědí, co kdo hraje, dokáže si skvěle vyhovět. Pavel Patera, vidíme jeho úspěšnost na vhazování, ale především musíme zdůraznit jeho podíl na těch 2 gólech, které zatím vlastně určují vývoj tohoto zápasu. Teď Pavel Patera jde na vhazování proti Fostrovi. A jejich souboj pokračuje. Gavrilec, Majlem, Hlaváč, Patera a rána Marka Hovorky. Majlem, Husák, Saša Trej protečoval ve středním pásmu a dál kombinuje se svým bratrem, ale už neměl správnou pozici na nějaké prudší zakončení. Majlem, Valin, dnes pravděpodobně nejvytěžovanější spartanský obránce. Spartě rychle utíká čas, jsme už v posledních 3 minutách třetí třetiny. Kladno se nikam necpe, už drží střední pásmo, rychle střídají a Sparta se přes ten obranný val, který ve středním pásmu nemůže dostat. Židlický. Kličky tam teď předváděl Petr tenkrát. Kuchler v souboji u zadního mantinelu a dobrá pozice pro tenkráta, ale střela mu nesedla a je tu rychlá protiakce, kterou táhne expres Martin Látal. Před branku mu najíždí Eberle, ale tu přihrávku nepropustil a nakonec dokonale skryl ve své výstroji Radek Filip. 2,25 minuty do konce normální hrací doby. Sám hledal, kde ten kotouč je, tady vidíme Látala, který se prosmíkl do Majlema, ale Radek Filip tam dobře skočil, dobře zhodnotil tu situaci a šel na led, zabránil té přihrávce, kterou Látal v té rychlosti směřoval přímo před brankáře Švance, ale nic z toho nebylo. Viděli jste vytížení zatím dosavadní Petra Tona. Celých 15 minut, to je opravdu méně, než na co byl spartanský kanonýr zvyklý. Jenom pro srovnání, v tom pátečním zápase strávil Jaromír Jágr na ledě 15 minut a 35 sekund, ale bylo to opravdu ovlivněno tou druhou třetinou, kdy 2krát zmizel v kabině kvůli problémům s třísly. Pro porovnání Jiří Burger, který se s ním často potkával z první formace Vítkovic, přes 20,5 minuty na ledě. Tak plno úsměvů mezi Markem Židlickým a Tomášem Plekancem. No a podívejte se na to číslo u Marka Židlického, to nepotřebuje komentář. A to ještě byl 2krát vyloučen. Dvakrát vyloučen, ještě stále jsou 2 minuty před koncem a už teďka má 31 minut na ledě. To je hodně. To by záviděli i v NHL. Myslím si, že v Minnesotě, Nashville či New Jersey, kde letos na jaře bojoval ve finále Stanley Cupu. Takováto čísla těžko měl. No, Jaromír Jágr si teď chtěl zbavit dotírajícího soupeře a nakonec za to dostane 2 minuty. Tak to byla hodně zvláštní situace, protože Majlem tlačil na Jágra, který byl obličejem otočený do hrazení a Jágr si ho rukou chtěl odslonit a vzal ho nešťastně za hlavu
Majlem se skácel k ledu a Jágr za to musí jít ven na trestnou lavici a sám se diví. To je jeho první vyloučení v letošní sezóně Extraligy. Bylo to ohodnoceno jako hrubost, jak objal tvář Majlema. No, šlo o to, že tou rukou udeřil Majlema do obličeje a proto také ta hrubost. Takže je tu ještě šance pro Spartu. 2 minuty před koncem, přesilovka, uvidíme, jestli nebude vylepšená ještě 6. mužem do pole. Radek Filip na modré čáře, Brož. Tam s Tonem Rachunkem a v obraně nechybí Ari Valin. Ton, Valin. Rychlá přihrávka, zcela bez přípravy, ještě se Spartě nesnaží dorážet. Byl tam Brož, byl tam také Radek Filip, poté co bez přípravy pálil Ivan Rachunek. Znovu je u puku. Valin, Rachunek. Přes 2 hokejky teď jeho přihrávka nepřešla. Znovu se ukázala i důležitost Jiřího Tlustého v defenzivní práci. A Švarc už je venku. Marek Švarc na střídačce, takže 6 rudých dresů v útočném pásmu. Je tam tenkrát. Petr Jánský se teď natahoval po puku, ani Majlemovi se nepodařilo udržet pásmo. Ari Valin se hlásí o střídání. Travis Gavrilec nahazuje a velmi důrazně jde za pukem, byl nejrychlejší. Dostal se přes drtinu. Hlaváč teď jde do souboje s Majlemem. Tenkrát Hlinka. Ale už jenom poslední půl minuta třetí třetiny. Majlem. Pěkná přihrávka na Pacovského, který vystřelil bez přípravy a Chábera připraven. A ten čas hrozně rychle Spartě utek, aniž by dokázali vystřelit a vytvořit tlak před Cháberou. Dlouho čekali na nějakou akci. Tady ta přihrávka byla krásná, Pacovský dobře vystřelil, Chábera byl na svém místě, ale bylo to už strašně pozdě, protože 26 vteřin před koncem zápasu oni mohou těžko přemýšlet o tom, že by dali 2 branky. Možná teď Jan Hlaváč říkal Pacovskému, nevadí, dáš ho příště ten gól. Přátelský ho obejmul. Ton. A tady je zcela volný Pacovský, znovu snažil se ještě dostat puk na Hlinku, poté co mu nevyšla ta původní střela. Tenkrát další velká šance, Chábera připravena, nakonec je to gól. Petr Jánský doráží 13 sekund před koncem třetí třetiny. A Jaromír Jágr se vrací o 4 vteřiny dříve zpátky do hry. Sparta nakonec zvládla tu situaci, ale ještě pořád jí chybí 1 branka. Hlinka tam dobře šel před bránu a tím, že se tam udělal ten zmatek po tom nahození po té přihrávce, která šla přes celé pásmo. Chábera dokázal tu první akci ještě vyrazit. Dostal pryč puk, ale Jánský stál dobře. Tam už nebyl, kdo by tomu zabránil. Ani Židlický, ani Černošek už nebyli schopni odtlačit ty hráče. Víme to, že ta dorážka byla velice rychlá a svižná. Druhý gól Petra Jánského v sezóně, ale první klasický ze hry. Ten jeho první byl vítězný nájezd z úvodního kola proti Karlovarské Energii. Sparta pokračuje bez brankáře a má posledních 13 sekund. A Plekanec zahrál rovnou do branky a málem se dočkal hat-tricku. Teď to udělal velmi chytře a hosté potřebují rychle se dostat z pásma. Nakonec je to Kladno zvládlo velmi dobře, nepustilo už Spartu přes červenou čáru a vítězí tady na ledě loňského vítěze základní části 4-3. Jenom připomeňme, že při poslední návštěvě Jaromíra Jágra na tomto stadionu Kladno prohrálo 2-4. Tehdy Jaromír Jágr otevřel skóre, ale nakonec jeho tým prohrál dnes pro 68, 2 asistence, 3 body pro Tomáše Plekance a velký obrat Sparty Kladna ve třetí třetině. Tak, ale nesmíme zapomenout, že opravdu skvěle zahrál i Pavel Patera.